Co děláš? Dámy a pánové, vítejte u dnešních přehledů zpráv. Dobrý den, vítejte u dnešního přehledu zpráv. Je pátek 22.10. roku 4517. A toto je dnešní první zpráva. Tisíce lidí u nás v Česku si myslí, že psatý Playboy je pro pány. Ale to bohužel není pravda. Psatý Playboy jsou pouze pro dámy. Jak vidíte, následná ukázka. Já to nechal doma. Miami Playboy používá Mila Jojovič. Mafie ji nepoužívá. Jak vidíte, toto je mužský Playboy a jak můžete někteří vidět, tak jakmile jsou New York, Vegas, Malibu, Hollywood a prostě jména měst na Playboy, tak je to pro muže. Ale jakmile je na holčičích, bohužel nemáme důkaz. Bohužel, jak je na dámských Playboyích je tam napsáno psace Playboy a je tam napsáno Play it sexy nebo Play it lovely, Play it fun a tak dále. A tady je krátká reportáž o Playboyi pro ženské. A toto Používání je Mila Jojovič. H2O 3 dívky používá. Používá je i Selena Gomez. Používá je i Sony ve velkém světě. Používá je i tahle ta žena. A nyní je tu další zpráva. Můžeme pokračovat. A toto je dnešní druhá zpráva. Jiří K. dnes spáchal sebevraždu, skočil z 10. patra bytového domu. Bohužel se mu neotevřel padák. Říkal nám ze zadního pak. Nepřežil to, víte na ten. Dámy a pánové, omlouváme se. Víte na ten. Dozvíte se tam vše o muži. Jaký měl Facebook, kdybyste to chtěli přidat, ovšem vám to asi nepotvrdí, když nezemřel. Tak, a další... To je jasný. Mila Jojovič ho neměla ráda. O dobře, to stačí. Kapela One Night Only. Kapela One Night Only letěla na turné do Ameriky, do Bostonu. Letadlem. Když letěli, že tam musel letět letadlem, to je snad jasný, ale. No ale bohužel, hej, každý s tou kamerou, ale bohužel se mu padák neotevřel. No, těm letadlům. Pokud víte, letadla nemají. Se ulomili křídla a ne padák. Letěli vojenským letadlem a mafie je přece jenom nesla. Letadlo spadlo. Mafie nikoho nenechává na pokoji. Mafie 2. A nebo sladký život za Kodyho. Mohli bychom prosím pokračovat dnešní přehledu zpráv? Ty dvě malá otravná děti ji nemají. Ty dvě otravná děti No, jako jak jsme vám říkali, kapela One Night Only letěla blablabla, nikdo nepřežil. A to je konec dnešních zpráv. Toto je dnešní počasí. Protože jsme v No tohle je dnešní počasí. Je rok 4517. 22.10. pátek. Dnes, jak můžete vidět venku za oknami, je slunečno, 40 stupňů ve stínu.
Jenže bohužel začíná být zima, takže se trošku ochladí a bude 40 minus pod nulou. Minus 40 pod nulou, už brzy v zimě. No tak jako nečekaný, když jsme na Antarktidě. No a Medvídek půl, teda to je panda, by nikomu nepřál tohleto vidět. A toto je dnešní sport. A to jsou dnešní zprávy. Cristiano Ronaldo dnes hrál fotbalový zápas A projel to. a dostal to do hlavy. Aha. Dostal to do hlavy, přičemž trpěl zranění jako známý český brankář Petr Čech. Jo, to bolelo. Jako český známý Petr brankář. Petr Čech. Jako dnešní Petr Čech. A toto jsou dnešní